Nebudete tomu věřit, ale najít termín na golfový turnaj pro 16 lidí nebylo vůbec jednoduché. Byla již skoro noc. Sekretářka mě pohladila, připravila jídlo a odešla. A my jsme zůstali s Mílou sami. Pokoušel jsem se najít termín, ale nemohl jsem se soustředit. Míly jsem si nevšímal, jen vím, že byl divně tichý, zádumčivý, uzavřený do sebe. Takový býval pokaždé, když jsme nemohli najít termín. Vlastně jsem tedy ani nepostřehl, kdy odešel. Ztratil se někde v kancelářích a já jsem si dojedl večeři. Najednou jsem slyšel výkřik. Myslel jsem, že se mi to zdá. Pak jsem ho ale slyšel podruhé. Rozběhl jsem se do vedlejší kanceláře. Tam jsem viděl stát Mílu nad sekretářkou a říkal, už jsem to rozseknul. Bude to na konci května. Nemohl jsem tomu uvěřit. Říkám, co říkáš? Opravdu jste našli termín? Ano, zeptej se jí, říkal. Bylo to nestandardní, nikdy jsme takhle termín nehledali. Ale Míla se zvláštně usmíval, měl radost, že ho našel. Opravdu to je na konci května? Ano, říkala, 31. května do 3. června. No, to bylo skvělé. To je termín, který jsem nečekal. Míla mi potvrdil, že to nebylo jednoduché, ale měl radost. Říkal, koukej, jak jsem si zašvihal, to bude paráda, tam se zase rozsekáme. Zkusi to taky. Zašvihej si, zkusi švih, pořád ti to bude. Běž to říct klukům. Řekni jim od 31. května do 3. června. Kluci, těšíme se na vás.